Dobrý den, tu jsem já. Co si prosíte? Tak pane, tady Tom. Co se zeptat? Máte tady vevnitř nějaké rukojmí? Tom jaký? Jaký Tom? Tom a Jerry? Tom 8. Ty kokos, no dobré. A koho chcete? Máte tady nějaké rukojmí? Ano. Dobře, tak počkejte chvilku. Kam jsi zmizol? Houdini? Tady jsem. No dobré, tak, co si prosíš? Tak, že máš vevnitř BF-ku, okay? Takže žádný auto nepotřebuješ. Jakou BF-ku? Tamhle vevnitř. Aha, tu je BF-ka, no dobré, to tu bolo už. Tak, hele. Já mám motorku za obchodem, skrytu, abyste ho neviděli. Jasně, já vidím vevnitř. Tak to není tvoje, jo? Ne, to je tu na výstavě vraj, obchodník. Hovoril, že mají dražbu. Hele, máš nějaký podmínky? Ano, jděte preč. Jděte preč, jo? Dobře. Ano, preč, úplně preč, do města na tak kávu. Tak jo, ale já mám tu jednu podmínku taky. No jaku? A předáš mi toho hostage. Ano, tam ostane, má zavázané ruky a on. Ne, předáš mi něho, normálně mi ho vydáš. Jak ho mám vydat? No určitě. Normálně mi ho vydáš ne. A... No a jaké... No vy pojdete preč, já pojdem tiež preč a potom si ho můžete zobrat. Deal? No, jak... Tak počkej, jo? Já tu čakám. Lincoln 20. Osoba chce, aby jsme se zdálili. A potom, až se zdálíme, osoba vyjede a hostage nechá vevnitř. Lincoln 20 momentálně negativní. Lincoln 20 pro David team. Nebo... Jaký David? Tom a David? To vy čo jste? Jaká skupinka? Budete... Třeba nejspíše vaši 1032. Kokos, to je on, ne? Vevnitř má BF-400. Nám. Lincoln 20 pro Air Unit. Mentolovi. Lincoln 20, budeme taky potřebovat 1032. Počúvaj ma, Tom, já ty nerozumím, čo tu hovoríš. Ne tu vrískáš. Lincoln 20 pro MBU. Kokos, voláke zaklinadla nám nahovorí. On ma tu zaklaje. Pomoc, ma tu chcejú zakliat. Tak jo. Počúvaj to, čo sa zaklinadla tam hovoríš? No, ja to neříkal. Zaklinadla tu hovoríš voláke. Kokos, sa ta bojím. Čo keď si satan voláky? Hele, pôjde. Už pôjde, nič sa nedieje, okej? Okay? No však nič, vy pôjdete preč, ja tiež a hostida si môžete ho nechať. Nechá, kde ho máš? Vzadu. Vzadu, jo? Okej. Okay. Áno. Takže jenom tohle, jo? My ti uděláme cestu. Ano, cestu a všetci preč, aj ten, čo je hore. OK. Kde hore? Je tam hore, určitě tam někdo je. Aj za obchodom jsou, určitě. A kde? No, tu já hore. Já se rukognu tam na střechu, jestli tam někdo je, OK? No chod se tam pozrieť. OK. No je tam volá kdo? V obchodě. Má tam BF-400. Ty kokos cyklista. Tak, kurva, menuje. Co jste se strepal? No trošku. Zavolejte si doktora. Why are you running? Tu čo je? Why are you running? Nikdo tam není. Kde? No... No však teraz utekal preč, lebo jste ho vystrašil. Teraz je za obchodom skrytý. Ale nikdo nahoře není, chápeš? Tady na... A za obchodom? Tam taky nikdo není. Jak víš? Maximálně tamhle, ale... A tam je čo? To čo je toto? A to byl jeden. Na, havaria. Pekne sa vám tam rozbili kolegovci. Ty kokos, ohrozujú prírodu. No a čo teraz? Kedy pôjdete preč? Dobrý, ja im to zahlásim a idú preč, okej? Aj tak, ešte máme čas, ale vy už chodte preč, lebo on to trvá, furt. Takže bude 10.80. Easy.
No tak to ne. Jau, ty kokos. Ty Sylvester, pomoc. No, ruky dole, všecko dole, gacky. A tak. Jej. Zdravím. Zdravím. Co si prosíte? Já si prosím, spíš to ty si prosíš tady. Vy jste tu přišli druhý, já jsem tu byl prvý, ty vy si musíte volat co prosit. No já si nic neprosím, jde jenom o to, co tady děláš, ještě nám to na loupeš. Cirkus. Jo, cirkus, ano, já bych si cirkus Umberto, víte? Ano. Já jsem si přišel, minule mi to vzali, tak jsem si potom přišel znova. Chcem krmit děti v hude. Všecky. Krmit děti v hude. Ano. Proč to normálně nekoupíš, to už to musíš krásný. No však za toto one, kradnem penášky, aby som mohol kúpiť, chápeš? No ale to je zbytečný, ne? Prečo? Tak jako, musíš to vydať nejakú legálnu cestovku. Nikto ma nechcú zobrať, lebo som černý. Ja myslím, že by si to určite rozhrídil. To neviem. No. To je jenom, máš tam nejaký... Jasné, že mám predavačku. Taká staršia, ale je tu. No. One, hádza mi penášky do oného. Do sačku. A nie to trvá. Som jej povedal, nech rozdeli papírové odhlašany. A päťky a desatky. Ryžak. Ja? Fúha. Hovor mi ružový blesk. Áno. Ano, však vidíš, jaký jsou oné, vyblečený, růžový blesk. Ano, mám také požiadavky, hej. Ona to tam nahádza a nevím, jak jej to dlho bude trvat, ale vy byste se mohli oné presunout preč. A ne, že tu nám zhora skočí voleký Batman, to ne. Ani spoza, ani tam oné, z ten murik. No ale vy vyzeráte jak Batmany v tom autě černom. Aha, tam jde nějaký voják, to čo je? To je zrada. Tam, za obchod, tam. No. To by som moc neveril. No, takže já vám one. Prosím, ukázat ju. Počuj, pani predavačka, poď tu, poď tu. Hej, ukáž, ukáž sa. Pomoc, pomoc, pomoc. No, zalesi. Stačí. Videl si ju. Haló. Haló. No, je pekná neni, no, co si povím. No. Tak jako to spravíme? Idete preč už? Nebo jak? No, mě jde jenom o to. No. Chci mít záruku, že se mi nic nestane. Komu? Jí alebo tebe? No, mně se asi jako těžko něco stane. Jde o toho že ty jsi Iron Man, či čo jsi? Aby se tý prodavač si myslí. No však jej sa nič nestane, pojďte se preč, ju tam nechám zvazanú. A já to budu mít záruku, že si ji nevím, jak chcete. Nechcem, škareda je. No. Nebudeš tý prodavač, že znášet ty, jak bych to řekl, ty věci v tom grupu. Na to si najde minu. Tato je moc škareda. A byla.
A ty sa jak voláš? Chcem vedieť tvoje meno. Ja? Neříkej Majku. Majku? Jaký Majku? No Majk sa menuj. Ty kokos, ja poznám len jedného. Jakýho? Zavázalu, či jak sa volá. To nie si ty. Ale te, to si ty? Ty kokos, Zavázalu. Cerus. Prosím? Neznáš, jo? Áno, len tým na ne. Lebo vás pozná všetky, všetkých policajtov skoro, poznáme všetci. Vy ste taká tam dvojka, ne? Mini Coopera z Vazal. No, dvojka. Čože? Jaký Tyler? No, Tyler. To je kto? To je kámo. Čože? No tak ja ho nepoznám. Jak sa volám? Druhým menom. Brian. Toho nepoznám. Sorry. Ospravedlňuj sa mu za mňa, okej? Okay? Jo, no, už chodze preč, ak nevidíš Maje, chodze nakrmiť svoje deti, ja pojdem svoje deti nakrmiť. Pohodne, ale mne je to. No však jej sa nič nestane. Áno, nechám ju tu. Áno. A to je to ešte na to áno, úplne preč do mesta. No. Na stanicu najlepšie kávičku si dať, počilovať, až potom tak o 10 minút môžete tu prísť. No dobre. Dobre. No im to trvá. Dorazone. Týždeň prejde. 100 rokov. Všetko tu hudka, nájaky. A dneska to na keksík nevidím. Pro bowl and roll with the trope.
glowing. Smoking in the photo, knowing the pole scoping. Throwing up the logo, cold and slow motion. Supposing that's why the whole those clothes is open. Specific division, exquisite edition. Rap for hours, the twin towers and bitches detention. Half of these rappers is cowards, they never been in the system. Wake your punk ass up, nigga, you tripping. In it like the Senate, certified authentic. CA Sports, banging in a minute. In LA, your true blue, a cherry flame fitted. Better know who's who, cause every gang ain't winning. I'm saluting all the troops hanging Pac-10 pennants. Buckle your vest, cause here come the West. It's Young Melee and a RIFFS. No stopping this, regardless. Serving it marvelous, like a fat ass drum, kicking hard guitar lick. Shaking up the roof, tell the troopers off the meter. Woofers get the rumbling, bumping, peeking the tweeters, huh? Sounds pump, shaking everything from the ground up. Cali earthquake will make the whole ground jump. It's worth cake if you're talking the right shit. Suburb estates, big skates on a tight whip, huh? Rims and tires higher and higher. Passing fires, keep thinking the inside on fire. When I'm cheaping the cheaper, blowing the reaper, huh? In the Hemi, you hear me? Price the 300cg, nigga Bentley. Bank they doses, the coldest, sold the fan blaze. 5-inch lifting and sitting in the band aids. Offered again, coughing a phlegm. Crawled in the crosswalk, flossing all of the rim. Small time grinding, but ball in the wind. Trying to survive a nigga's all in the pen. Got him calling for ends, prison system, segregated courts. High speed chasing is a spectator sport. Known for low lows, best holes in Bombay. Only thing you hear about West is Kanye. Come on, man, this is for the West Coast now.